Krojované hody patří k nejvýznamnějším folklorním událostem zejména na jižní Moravě. Pokud máte alespoň přibližnou představu o tom, jak tento svátek vypadá, zřejmě vás poněkud překvapí tradice, kterou dodržuje hlohovecká chasa. Nacházíme se v Lhovci, je hodové pondělí a jsme na takzvaných maškarádách. Kluci, o čem to vlastně je? Tak vlastně ráno se sejdeme v hospodě, tam si zaspíváme z dechovku, pak se jde průvodem sem ke sklepům. Zase jdeme do sklepa, popijeme si vínečko, jo, zaspíváme si, dechovka tady zahraje. A pak sami, jako chasa, jdeme převléct do těch úborů, které jsou tady na zemi, aby s nás neviděli. A tady si taky zatancujeme, popijeme, jo, a potom taková trnava, oškubem se a jdeme pít zas. Tento zvyk je hodně starý, teďka vám nereknu od kedy, ale už se tady hodně dlouho drží. A zeptám se, jak potom hodové pondělí pokračuje, půjdete se domů vyspat, odpočinout si, nebo? Určitě ne, tady vlastně dopijeme zbytečky, co jsou tady, pak se jdeme prevléct, zase za prevlečem zpátky do kroju a vlastně jdeme zase hodovat v krojových svátečních hodách, jako krojách. A jaká je účast? Je to pouze pro Hlohovčany nebo i pro přespolní? Maškarádi se jenom pro Hlohovčanů, sem tam se umí jít někdo podívat přespolní a takto. Nutno zmínit, že maškarády jsou tradicí, která patří zejména mužskému osazenstvu. Do přilehlého vinného sklípku mají ženy vstup zakázán, uvnitř si totiž mohou zaspívat a popít jen muži. Ostatně hudba je neodmyslitelnou součástí celých hodů a stejně tak i maškarád. Je pravda, že jsem tady asi tak po 15 letech zpátky, že 15 lety jsem tady hrál a je to takový zajímavý zvyk a myslím si, že je to krásné, že udržují si tu tradici. Bojané vlastně hráli i včera v Lhovci na hodech, hrajete tu dnes. A jak se třeba liší ta hodová dramaturgie hudební? Jak se liší? Tak tady je to takové trošičku malinko odvázanější, bych řekl lidově. Je to na tom, že se tady vymýšlí prostě ty tance, zapřehuje se do toho prostě různé jiné, jakoby, dá se říct, i modernější tance, od tanga počínaje přes slow rock, až sahají do těch takových, bych řekl, až populárů, ale je to, bych řekl, taková sranda, kdy se prostě ti lidé baví na obyčejných věcech. Nedílnou součástí maškarád je také poněkud nemilosrdná ulička, kterou prochází nejdříve ženatí a poté svobodní muži. Právě tato část tradice má být nejstarší a má vycházet z vojenských zvyklostí. Místní? Ne, nejsme. A vidíte tady ty maškarády poprvé? Poprvé. A jak byste tady tenhle zvyk zhodnotil? No, jako zajímavé, zpestření, takové jako, bych řekl, živelné a velice, bych řekl, svérázné. I'm here with my best friend. Jsem tu s mou nejlepší přítelkyní, bydlíme tu u její rodiny. Miluji to tu, je to tady fantastické. Obzvlášť lidé. Ráda bych všechny pozvala do Spojených států amerických, abych jim mohla oplatit pohostinnost, kterou nás tu zahrnují. Viděla jste někdy něco podobného, jako jsou dnešní maškarády? Ne, to jsem opravdu neviděla. My máme spíše festivaly, jako je například Mardi Gras a také národní svátky, ovšem nic jako zdejší hody. Jak se vám líbí tato tradice? Bylo to zajímavé, jedinečný zážitek. Vlastně bych ho doporučil mnoha Američanům, aby si to také vyzkoušeli. I would invite many more Americans to come experience this.